Co? Peňka. Protože mě nepřišel strojvedoucí. To jsem já. No a tak jako tady máš být, ne? No a jako jak může být tady, když jsem byl v Řekovici. Já? Tak si to od něj vem. Bude tak ty trošku. No. Ty to je kučný snes na Prague s portfelem, tak? Jo. Osoba, že? Co vám to vezeš za náklad? Ale to mi tam nastrčili. Však nemůžeš vidět dopředu. Mám okuliare. Bere sú, niektoré majú tam automatizované, že snímajú odber toho modulu a potom sa zhodí sa návesti, hej? Aha, pretože kolega práve sa tiež baví. Sú také, že asi odber vysníma ubytok na diode, aha. Já jsem třeba chtěl tady... Bereme něco. Tak před vyhybku. Mně se tady nepodařilo hrát, jak on tam udělal ty boč. No, já bych to vám říct.
vzhledem tomu, že se blíží čas pomalu žerá, takže vlaky dojedou na nejvyšší stanic. Já zastavím čas. Jdeme se pomalu oblézt. Thank you.